Ahoj, dobrý den, je tady další týden živě se mnou a s Davidem. Dobrý den, ahoj. Tentokrát za námi není velké zelené plátno a nevyklíčovali jsme to, skutečně jsme vyrazili do terénu. Ano, kde ano. Pak jsme? Jsme v Brně Slatině ve firmě Profisim, kde vyrábí a vyvíjí takové speciální simulátory pro automobily a letadla. Ano, vidíte všude kolem nás a my vlastně sedíme i v takových speciálních sedačkách. Já jsem tady zaklíněn jako Gagarin ve Vostoku, nebo jak se jmenoval ten modul, ale... Je to závodní autosedačka, které se tady právě používají k tomu, že se zasadí právě na ten simulátor, který potom simuluje ty pohyby, jako kdyby si jel ve skutečném autě, ale všechno je to přitom jenom virtuální hra. Takový nový level virtuální reality. Ano, ano. A tam za námi, to mě fascinuje nejvíc, tam je obrovský simulátor letecký, jsou tam tři obrovské obrazovky. Ano, to jsem právě kvůli tomu tě jsem vzal, protože jsem věděl, že se ti to bude líbit. Ano. Takže nejenom automobilové, ale i letecké simulátory a půjdeme se na to teď podívat. Dobře, tak stojíme tady u těch krásných mašinek. Ano. Tak mi ukaž, jak to funguje. Jsou tady dva modely teď aktuálně. Tady tenhle ten je takový základnější a je to takový simulátor, kde je ta sedačka umístěná na dvou rychloběžných motorech. Jak si můžete všimnout, ta sedačka je samozřejmě celá na takovém pohyblivém kloubu a hýbe se. Na rozdíl od jiných simulátorů podobného ražení, v tomto je pevně uchycen volant a obrazovka, takže se hýbe jenom samotná sedačka. Mohlo by se zdát, že ten dojem tím pádem bude trošičku špatný, že vlastně v normálním autě se přece hýbe všechno, ale není to vůbec tak. Je to opravdu i tak dost dobrý zážitek. To si ukážeme za chvíli. Nicméně, jak to teď vlastně funguje? Tady vzadu máme dva motory. Není to žádná pneumatika, je to opravdu mechanicky všechno pracující. Je tam normální šroubovice a rychloběžný motor. Ten se používá normálně v robotických ramenech v průmyslové výrobě a je opravdu velice, velice rychlý. Ta rychlost je taková, že dokáže za jednu sekundu pohnout o 40 cm. Takže, jak uvidíte potom v zápětí, když pojedeme v rally po nějaké šotolině, tak to bude opravdu hodně silně třepat. Ty náklony samozřejmě té celé sedačky se dějí tak, že se jeden píst zasune, druhý se odsune, celé se to naklopí a člověk tím pádem má pocit, že je nakloněný, teda respektive, že má přetížení do boku, tedy že na něj působí odstředivá síla. Potom se tady hodí normální závodní sedačka, která tady je teda pevně uchycená bez pásů, nejsme na nějakém extrémním simulátoru, takže pásy nejsou zase až tak potřeba. No a jinak ten volant, tak to už je Logitech G27, spádli pod volantem prořazení a máme tady i vyvedenou ruční brzdu, která se právě hodí na ty rallyové závody, kde si můžete házet auto do smyku. No a pod volantem jsou pedály, trojice, to znamená i se spojkou, i když ve většině hrách se bez té spojky obejdete. No, ta možnost tady každopádně je. No a potom samozřejmě televize a nějaké to ozvučení. Teď se půjdeme podívat ještě na ten druhý simulátor, který je trošičku lépe vybavený, a to v tom smyslu, že tady má ještě třetí osu pohybu. A to, že tou sedačkou v podstatě odjede do boku, doprava, doleva a simuluje tak smyk. Opět se to děje velice rychle a ty reakce jsou okamžité. No a jinak jsou tady zase ty klasické dva motory. Ještě můžu doplnit, že mají zdvih 15 cm a zase je na tom umístěna ta sedačka. Tenhle ten simulátor je trošku lepší třída, takže tady má i lepší volant. Fanatec ze série GT3, takže v podstatě máte takovou simulaci vozu Porsche a dokonce tady máme i takovouhle krásnou řadičku. Zase tři pedály a připravená hra. Tak, tohleto jsou ty automobilové simulátory. Ještě si ukážeme, na čem to vlastně funguje z hlediska výpočetního výkonu. Takže pojďte takhle s kamerou za tu televizi a vidíme tady normální počítač, klasická bedna, uvnitř hardware, jaký si v podstatě zvolíte sami, můžete si sem dát jakýkoliv počítač, tady jsou nějaké Core 5 grafika, aby to zkrátka stačilo dle vašich představ na tu Full HD televizi. A teď vám Kuba ukáže letecký simulátor.
Toto je vrchol veškerých simulátorů v této místnosti, ta nejvýkonnější simulace s nejvýkonnější mašinou, s třemi velkými 47-palcovými televizory LG, Full HD samozřejmě. A jak jste poznali, je to simulátor letecký, můžete zde simulovat jak stíhačku, tak dopravní letoun. To samotné posezení funguje v podstatě na stejném principu jako ty předchozí simulátory, čili vidíme tady ten pístový motor, který nám se postará o náklony. No, co se týče toho ovládání, tak tady máme hodně solidní kovový knipl, krásný z A10, takže herní pařani se opravdu dostanou do nebe, včetně samozřejmě tohoto kniplu s plynem. Vidíte, že má veškeré možné ovládání a rozhodně to nebude žádný simulátor, jak někde na mobilu a tabletu. Takže toto je opravdu pro ty fanšmekry. Pokud nebudete ovládat vojenský simulátor, ale třeba dopravní letadlo, tak tady máme i knipl pro dopravní letadlo, který vypadá už takový jednodušší, ale vidíte, že má veškeré komponenty, které potřebuje. A jedem. Hrajeme teda rally, konkrétně DIR 2, a po té šotolině to opravdu silně třepe. Volant má samozřejmě docela silný feedback, takže i rukama mám co dělat. A ty reakce jsou opravdu cítit hodně silně. Tak, to jsem trošičku přehnal. Ale dojem je to opravdu silný. Tohle to jen tak u domácího počítače zřejmě nezažijete. No, ale já teďka zůstanu stát s touhletou rally mašinou a budeme se podívat ještě na silniční závody. A teďka už jsme v Poršáku na brněnském okruhu a vyrazíme. Tady už musím i řadit a trošičku citlivěji na ty pedály, jsou opravdu citlivé. No a jsem na tom lepším simulátoru, který má i tu třetí osu pohybu, takže teďka jsem to trošku přehnal a museli jste vidět, že jsem se pohyboval i do boku. Nicméně jdeme dál. No a opět budu muset ještě hodně trénovat, než se s tímto zživu. Ale jak vidíte, zase ten volant reaguje silnou zpětnou vazbou, sedačka mě kope při každém zařazení. Opravdu ten pocit je hodně silný. Tady mám i takové silnější zpětnou vazbu od pedálů. Je vidět, že ten volant je trošičku kvalitnější tady. No a já to zkusím poslat zase do nějakého smyku, abyste viděli, co dělá ta třetí osa, takže se teďka rozjedeme. No a blíží se nám zatáčka na stadion, tak to tam pošlem nějak strašným způsobem. No, tak to zrovna moc nevyšlo. Přeci jenom, no zase se to se mnou třepe a myslím, že jsem dokonce to úplně zrušil. No ale jako ukázka to myslím bylo dostatečné. Teď už sedím ve stíhačce a tedy v leteckém simulátoru. Zážitek je to ještě o to silnější, že to zorné pole je daleko širší. Teď se nahýbám z jedné strany na druhou. Sedačka je v náklonu se mnou a umocňuje ten pocit. Řekl bych, že i když ten náklon není příliš silný, tak ten mozek si to ještě přidá a ještě násobí ten dojem. Takže i když ten náklon není třeba, je to v podstatě jenom 10 cm nebo 15 maximálně. Respektive, když se ty oba písty sečtou, tak jsme tady na nějakých 30 cm rozdílu, ale ten dojem je daleko silnější. No, ve stíhačce tady mám veškerou výbavu a teď se ani něco stalo, ani nevím co. A myslím si, že mě někdo střelil a asi se budu řítit dolů.
Nahýbám se dopředu a vidím to velice špatně. Hořím a padám. Na simulátoru je úplně nejlepší to, že když spadnete s letadlem, za pár vteřin zase letíte, takže já jsem si dal nějakou bezpečnější misi a ukážeme si tady něco ještě s tím simulátorem. Tak, dám tam plný plyn, jinak mám tady i k dispozici letecké pedály, takže bych tady měl správně vyvažovat zatáčky i tím, že tedy budu hýbat směrovkou, no, ale zkusíme něco extrémnějšího. Dobré, no tak to zkusíme ještě. Na druhou stranu, pravda, chybí tady asi to, co by bylo v pravé stíhačce, to znamená několikanásobné přetížení. Tady se musíme spoléhat jenom na to, co nám dá gravitace a nějaký menší náklon. A teďka už jsem právě díky tomu, nebo kvůli tomu přetížení ztratil vědomí, tedy ve hře. Takže možná se proberu zase někde na zemi. Není to jenom tak udělat si loping. Přeci jenom tohle to je trošičku snadnější. Ale už zase ztrácím pojem o realitě. No, tohle to je určitě na delší trénink. Tak já už jsem si dojezdil, bylo to určitě zajímavé, ale teď tady mám neméně zajímavého člověka, je to pan Šmerda, spolumajitel Profisimu. Dobrý den. Dobrý den, zdravím živě. A vy toto vyrábíte. V podstatě to vzniká tady v Brně? Ano, vzniká to přímo v Brně, a naší firmě. Vy to teda jste vyvinul a tady to vyrábíte. Jak dlouho se tím zabýváte, tou výrobou? Výrobou simulátorů se zabýváme cirka jeden rok. A nejenom teda výrobou, ale i pronájmem těchto simulátorů. Takže vaším cílem teda vyrobit simulátory a potom je třeba pronajmout komu? Může to být buď to na firemní eventy, to znamená různé akce, veletrhy, podnikové akce, večírky, ale i soukromým osobám pro narozeninové party nebo nadšencům do závodění. Jo, takhle. Máme tady teda tři modely, které jsme si teda vyzkoušeli. Dva automobilové letecký. Chystáte třeba ještě něco dál? Určitě. Chtěli bychom samozřejmě jít dál. To znamená, nezůstáváme u těchto tří stěžejních modelů, které v současné době máme. Ale do budoucna plánujeme i další věci, jako je třeba letecký simulátor pro komerční využití. No, co se týče toho využití, mě hned napadlo, když jsem v tom seděl, že na tom by se bezvadně učila autoškola. Co takové využití? Brání tomu něco? Brání tomu samozřejmě software, který bohužel momentálně není na tento typ simulátorů vyvinut. Jo, takže v autoškole určitě mají právě nějaké ty simulátory, ty trenažéry, v podstatě se tomu takhle říká. A tady jsme u her. Co vlastně tady jsme hráli za hry a můžeme hrát? Můžeme nabídnout nebo můžeme si zahrát na našich simulátorech buď klasické relíčka, rallycross, offroady. A co jsou konkrétně za hry? Jsou to Dirt série od Codemasteru, Dirt 2, Dirt 3, potom je tady samozřejmě možnost okruhových závodů v R-Factoru, který je už na takové té vyšší poloprofesionální úrovni, má vlastní telemetrii a podobně. Ano. A samozřejmě jsou i další programy, jako je Grid, jako je... No jejich spousta, spousta. Ale určitě to nepůjde na každou hru. Tam přece musí fungovat nějaká zpětná vazba, která řekne tomu křeslu, jak se má nahnout a podobně. Není to jenom nějaký obyčejný feedback do volantu, ale je tady něco daleko víc. Tam to funguje jak s tou podporou? Nebo jak, tam je software speciální, mezičlánek nějaký? Je k tomu ano, speciální pohybový software a k tomu softwaru jsou potom pro jednotlivé hry takzvané pluginy.
A pokud ta hra podporuje ten plugin, nebo ten plugin podporuje tu hru, tak samozřejmě my jsme schopni ten simulátor rozhýbat. Pokud takový plugin není, tak tu hru nerozhýbeme. A ještě důležitá věc teda zmínit, že jedeme pod tento software jede jenom pouze pod operačním systémem Windows. Jo. Čili nepodporujeme konzolové hry. Dobře. Určitě, když nás budou na nás koukat diváci, tak je napadne, tohle bych chtěl domů. Je možný si to třeba jako u vás koupit? Určitě. A co to stojí? Tak základní model, máme tady třeba Race 2, Race 3, tak Race 2 se pohybuje kolem 150 tisíc. A je to za základ, to znamená Logitech G27, sedačka, pohybový software a nějaké základní programy. To je pro ty, kteří si to koupí domů a mají doma počítač a třeba televizi nebo nějaký větší monitor. Pokud se potom jedná o dodávku takzvaně na klíč, to znamená včetně televize, počítače, hudební soupravy a podobně, tak se pohybujeme řádově někde kolem 250 tisíc. Ano, no tak to je docela drahá hračka. Pravda, to ta herní konzole vyjde trošku levněji, je fakt, že ty zážitky z toho asi nebudou tak silné. Já ještě mám na vás otázku, já totiž vím, že tam v té skříni za vámi máte schovaný Oculus Rift a to spojení této pohyblivé sedačky a právě té virtuální reality na hlavě mě láká ještě o to více. Jak jste daleko s tou implementací? Jsou tam nějaké překážky? Zatím jsme ve fázi, že jsme brýle, teda ten develop kit objednali a budeme to testovat a samozřejmě byli bychom rádi, až budeme mít nějaké výsledky, kdybyste nás znovu navštívili a zkusili teda, jaký je třeba spojení Oculus Rift ve spojení s full motion simulátory Profisim. No, určitě budeme rádi, když si to budeme zase musí vyzkoušet. Tohle to nás baví, věřím, že to baví i diváky živě, takže věřím, že tady nejsme naposled a teď už se s vámi rozloučím, za týden zase u týdne živě a kdo ví, možná se zase někdy někam takhle brzy podíváme. Takže zatím nashledanou. Děkuju, nashledanou. Dobrý den a my už vás tady s Kubou Michlovským. Ahoj. Vítáme u třetího čísla Computeru v letošním roce. Samozřejmě zase měsíčník, tlustý, velký. A my vám v rychlosti představíme, o čem jsme tentokrát psali. Musím tu zelenou obálku ukazovat tak strnule, aby nebyla... Proti tomu zelenému nápisu. Přesně tak. Zároveň musím být stručný, protože jsme před třetí třetinou s Lotyšskem, tak aby jsme ještě z toho něco náhodou měli. Přesně. Hlavní téma Computeru jsme tentokrát věnovali dětem, trošku překvapivě. Konkrétně tomu, jak děti trošku omezit ve využívání internetu, jak zajistit, aby se nedostali na některé stránky, které nechceme. Nemusí to být jenom pornografie, můžou to být drogy, můžou to být různé sekty a podobné další šílenosti. Těch nebezpečí je tam celá řada. Přesně tak. Takže ono, jednak existuje několik nástrojů, jakoby komerčních, nebo některé, které jsou zdarma, které umí filtrovat prostě content na internetu. Představíme vám i nástroje, které mají přímo operační systémy, konkrétně třeba tady Windows, ale i OS X, prostě na tyhle ty finty. Umí omezit přístup od určité hodiny do určité hodiny, spouštět jenom určité aplikace. To dá se s tím nastavením poměrně dobře vyblbnout. A pokud jste starostlivý rodič, tak je tam jakási šance, že to tomu dítěti minimálně hodně znesnadníte ten přístup na to, co nechcete, aby vidělo. A nebo v něm naopak probudíte takovou tu touhu zjistit, jak to obejít a nakonec z něho uděláte dobrého geeka. Přesně tak. To je ta druhá varianta, možná ještě lepší než ta první. Tak, v téma technologie. Téma technologie, povídej. Jsme se pustili do součástek, které se označují MEMS. Já to hlavně ukážu, protože je to plné nákresů a schémat a takových pěkných obrázků. A je to v podstatě to, co dělá dnešní chytré mobily, chytrými mobily a dnešní tablety. Jsou to různá gravitační čidla, gyroskopy, akcelerometry a tak dále. Elektronické kompasy, elektromagnetické kompasy a podobně. MEMS, zkrátka mikroelektromechanické systémy. Takže skutečně to nejsou jenom elektronické součástky, jsou to miniaturní závažíčka v nějakém prostoru, když to řeknu opravdu hloupě. Hejblátka. Hejblátka, které se opravdu pohybují, obvykle se tam měří buď nějaký odpor, anebo nejčastěji kapacita, například mezi dvěma kovovými částmi, jedna je pohyblivá, druhá ne, takže když to prostě otočíte ten telefon, tak se uvnitř něco pohne a na základě změny kapacity ten snímač prostě je schopen vyhodnotit,
otáčení, natáčení, převracení, rychlost toho pohybu a tak podobně. Přesně tak. A proto mohly vzniknout tak geniální věci, jako je třeba Rally Racing. Rally Racing. Trojka, přesně. Zjistil jsem, že Rally Racing trojka se nedá hrát při jízdě v automobilu. Fakt to nejde. Ne. Chtěl jsem si zkrátit dlouhou jízdu a ono, jak se to auto hýbe, tak to prostě nejde. Ne, tak ne. Máš to něco zajímavější. Tak. Takže to je prostě tenhle ten článek, který si myslím, že fakt jako na webu nenajdete tak podrobně nikde. Rozkreslený autorovi to dalo několik dnů práce. Velice pěkné. Moc. Tak, pak máme dva velké testy. V jednom jsme se věnovali notebookům. 11-6 notebookům a grafickým kartám. Zase to necháme do Teslabu komputeru, kde jsme si o tom hodně podrobně povídali s Tondou. Takže to určitě naživě zase uvidíte v nejbližších dnech. Tak, ty jsi tu měl vyhlídnutý nějaký disk. Z recenzí, spousty recenzí, vybereme jenom to nejzajímavější. Mně se právě líbil počin od Western Digitalu. Udělal první kombinovaný disk SSD s HDD. Není to SSHD jakoby kešovací, je to opravdu plnohodnotná 120 a půl aterový klasický disk, takže prostě pokud máte notebook a potřebujete i kapacitu, i rychlost, tak tohle je naprosto geniální řešení. To si myslím, že takovéhle počiny budou teďka hodně aktuální. Mm-hmm. 256 SSD není úplně levná záležitost a ta kapacita tam není tak veliká. Mm-hmm. Terabyte je sice velký, ale pomalý. Tohle si myslím, že pokud ceny SSD nespadnou na hodně lidové hranice, tak tohle řešení bude zajímavější a zajímavější. Aby byl trošku objektivní, ta cena tohohle řešení je vyšší. Jo, než to, co si, než by si koupil dvě oddělené řešení. Ten SSD disk není papírově, on není papírově rychlý, ale v praxi je dostatečně rychlý naprosto. Takže opravdu připlácíte za tu exkluzivitu, ale prostě pro určitou cílovku geniální věc. Super, zasuneš a funguješ, to je jako, to člověk nemusí řešit nějaké další karty. Těším se na další verzi. Jo? No. Tadle je třeba 9 mm vysoká, věřím tomu, že nepadne do všech notebooků, takže pokud udělají další generaci 7 mm, udělají 256, tak budu skákat nadšením. Parádně. Mně se líbila Toshiba Encore, což je 8-palcový tablet s Atomem Baytrail a Windows 8.1, takže už se Windows 8 dostává i do těch menších tabletů za zajímavější peníze, nějakých 8 500. To jsem chtěl přesně říct. To je jako hodně zajímavé s tím, že je tam HDMIčko a pokud člověk má bluetoothovou myš klávesnici, tak má doma v podstatě okamžitě použitelný rychlý desktop, pak to odpojí a má v podstatě plnohodnotnou kancelář, tablet. Já si dovedu představit, že k tomu nějakým způsobem přiděláš monitor, pokud je tam nějaký HDMI výstup. Je tam mikro HDMIčko, no. Takže přiděláš tomu monitor, přiděláš tomu v podstatě klávesnici a máš počítač. No. Já to řeknu ještě jinak. Mě zaujala ta cena 8590. Kolik stojí licence Windows 8.1 krabicová? Šmarjava. Netuším. A navíc k tomu máš ještě licenci Office Home and Student 2013. Jasně, dokonce přímo v tom. Takže já si myslím, že cena těchto dvou licencí, když je koupíš v krabici, tak nebude příliš nižší než cena toho. Já vím, jako nejde to srovnávat, ale ta myšlenka mě fakt zaujala, trošku mě rozesmála, takže. Malé, a ty, myslím si, že ty malé tablety z Windows 8.1 mají smysl. A jak budou vycházet updaty a ty osmičky se vyladí, tak si myslím, že tohle je opravdu kategorie zařízení, která může konkurovat Androidovým tabletům a iPadu. Ano, my vždycky, když máme 8.1 tablet, bojujeme s těma malýma nabídkama a podobně. Teď jsem zaznamenal tu informaci, že chystaný update 8.1 v březnu má, myslím, vyjít, tak má přinést možnost zvětšení všech ovládacích prvků o nějaké procenta a podobně. Takže maká se na tom, na druhou stranu už to měl ten Windows u mě dávno. Že? Asi tak. A upřímně ovládání metra je v pohodě prstem, tam jako není co vytknout a přece jenom v tom klasickém desktopu trefit se někdy do té nabídky, není to úplně Věřím. Ono, ale ono to může vyřešit nějaký kapacitní stylus v hodnotě okolo 300, kde se dají fakt vybrat pěkné kousky a dá se to potom použít na nějaké jako psané poznámky rukou a tak dále. Jasně. Windows RT? Vidí někdo Windows RT? RTčka někde? Vůbec. Mrtvé. Konec. Šmitec. Tato šiba to dokazuje. Fertik. Zaplať pámuk za to. No. Jde jako zhrůzá utrpení. Tak. Přesně tak. Já si ještě chvilku pokecám o mobilitách. Já jsem měl telefon Lenovo P780, což je Čína,
sem dovezená, oficiálně se tady neprodává, nicméně má ho několik obchodů. Ten telefon není nějak zajímavý po stránce designu ani výbavy, ale má jednu věc, která se dneska tak nevidí, a to je baterka s kapacitou 4000 mAh. To je hodně, co? Což znamená, že při mém používání iPhone 5S ho stihnu unavit tak za den a půl. A tady tuhle potvoru jsem trápil 5 dní a pak zahlásil, jako, že má 20% baterky, že už by to asi chtělo. Tak jsem se vrátil do doby před několika lety, kdy se nabíjeli telefon jednou týdně. Tak ano, tenhle telefon opravdu vydrží velmi intenzivní používání a můžete ho nabíjet jenom jednou týdně. Lenovo P780. Ano. Zmíníme ještě jedno. 6500 koček. Super. Proč ne? Super. Hmm. Ostatně ten nadpis Těžko ho vybít asi mluví za vše. Inspiroval jsem se filmem se Stevem Segalem, který jsem měl Těžko ho zabít. Ano, ano. To mě napadlo. Cenová servis, džungle? Cenová džungle, jenom proletíme flash disky, paměťové karty. Teďka mi vykládal Dušan Kos, že měl nějakou flešku, testuje do tohoto čísla flešku s nativním šifrováním, která umí číst asi 250 MB za sekundu, takže to je v podstatě SSDčko do USBčka. Dá se říct. Řekli napřímo. Mě ještě zaujalo doupě téma, věnovali jsme se hře Kingdom Come Deliverance, mě tam zaujalo to, že české vývojové studio si řeklo na Kickstarteru 300 000 liber, mám pocit teďka. Už tam mají přes 600 000 od fanoušků z celého světa, takže o tu hru je určitě zájem, já se na ní těším. Líbí se mi na tom to, že to má být středověké prostředí bez draků, bez kouzel, bez firewallu, Ježišmarja. Fireballu, vidíte, jak se mi to plete? Zaplepám mu za to, protože ty draci jsou tak strašně okoukaní a jsou úplně všude, i tam, kde být nemusí. No, no. A navíc, to jsem jako četl a dohledával na internetu, tak to má být inspirováno nějakou jako reálnou historickou událostí. Má se to odehrávat jako přímo v našich reálích, kde by tam měly být jako vymodelované naše hrady, zámky. Uh-huh. Zámky spíš ne, spíš hrady, ano. A města, mají mít prý výborně vychytanou fyziku boje, že se meč může sklouznout po brnění a tak dále. Uh-huh. A tak dále. Uh-huh. Že opravdu se těším, ale víš nějakou reálnou dostupnost? Právě, je tady to jedno, ale slibují konec roku 2015, což je jako rok a 3/4. I tak si myslím, že na to, co všechno slibují, je ten termín hodně odvážný. Je to malé vývojové studio především, to musíme říct, že to není Electronic Arts nebo některý jiný vývojář, kteří mají stovky programátorů a tak. Hmm. Tohle je fakt malé studio. A jestli to dopadne tak, jak slibují, tak si myslím, že se máme na co těšit a konečně by mohla zase Česká republika po nějaké mafii, po nějaké dlouhé době fakt celosvětově zazářit. Takže my musíme teďka držet palec. Ano. Zakončíme Connectem, věnovali jsme se sociálním sítím a marketingu. Mě samotného tam zaujalo hned několik článků, různé profi nástroje na správy různých kampaní a podobně, které dokáží zvýšit efektivitu, jak se vlastně dá pracovat i s LinkedInem a tak podobně. Takže tohle je spíš taková biznisová záležitost, ale předpokládám, že si v tom každý najde něco zajímavého. Minimálně není špatné vědět, že se něco takového děje. Přesně tak. Computer v pondělí ráno na stáncích, předplatitelé už i teďka mají v rukách za 59 korun. A 148 stran. 148 nabitých stran. My se zase budeme těšit za měsíc nashledanou a my jdeme koukat na ten hokej. Ahoj. Ahoj. No a úplně na závěr pro vás máme soutěž. Můžete si totiž tyto simulátory vyzkoušet i vy v Brně ve Slatině. A i když to je pro některé třeba dál, tak vězte, že se vyplatí dojet, protože si to tady můžete vyzkoušet. Standardně, když nevyhrajete, tak za to teda něco zaplatíte, ale teď to můžete vyhrát a konkrétně hodinové svezení v tomhletom simulátoru. Kdo bude v soutěži nejúspěšnější, má hned dva poukazy na tohleto ježdění, může si zahrát ve dvou proti sobě. Kdo bude druhý a třetí, tak ten získá hodinový poukaz. No a pro toho nejlepšího ještě bude tričko navíc. No a v
čem bude soutěž spočívat? Já teďka na simulátoru pojedu brněnským Masarykovým okruhem na čas, budu se snažit nebourat a jet rychle. No a vy si tipujte, za kolik já to zajedu. Za pár dní prozradíme správný výsledek. No a kdo se nejlépe trefí, ten vyhrává.